popálení vysokým napětím, střet s dopravními prostředky, střelné rány. Pokud se to stane člověku, jsou toho plné zprávy. Nad zvířetem ale většina jen mávne rukou. Ročně se k nám dostane více než 150 zraněných zvířat. Jen polovině z nich se podaří vrátit zpět do přírody. Část se musí utratit kvůli rozsáhlým zraněním a neléčitelným nemocem. Jsou tu ale takové, které se podaří zachránit, ale nedokážou bez lidské pomoci dále žít. Pomozte spolu s námi dát těmto němým tvorům druhou šanci.